Pantomima i akrobacie pod širým nebem. Tak vypadal první den největší novocirkusové akce v Česku, festivalu Letní Letná. Jedná se o zahájení vlastně celého festivalu a je to takové speciální, protože se jedná o 15. ročník, takže tady k tomu vlastně výročí je vytvořeno představení, které je pod vedením režiséra Daniela Gulka, který vlastně se skupil 34 umělců z Čech a Francie a pod jeho vedením jsme udělali takový představení. Divákům napříč generacemi se tak za doprovodu živé hudby představili 30 artistů, klaunů, tanečníků i muzikantů. Je to představení, který režíruje, jak jsem říkal, Daniel Gulko, který vlastně před těmi 15 lety tady přivez první francouzskou kompanii, kterou jsme startovali tenhle festival, jinak on už tady působil na školách, na JAMU, HAMU i s cirkem Laputika, některé projekty společně jsme dělali. Hlavně v něm účinkuje asi 30 současných artistů nebo umělců, ať už Laputiky, Zoozer Cirque Company, Holektiv a další. Nás jako tvůrce nejvíc baví jako to, co děláme, a to je pozemní akrobacie párová. My jsme teda tři, takže vlastně párová ve třech, nebo tento typ akrobacie, a vychází to i z toho, že jsme vlastně tanečnice a baví nás na tom ta možnost překročit nějaký tělesné možnosti, hranice, posouvat ty možnosti ještě dál. Při zkouškách tohoto speciálního představení se setkali umělci z různých českých souborů a výsledek stál za to. Jejich nespoutaná energie i přehlídka novocirkusových technik přitáhly do letenských sadů stovky diváků. Natálie Forsterová, Televize Praha.